Dobrý den, vítáme vás u třetího vydání 30. ročníku zpravodajství Kotva regionu k 16. lednu 2025. Každá naše hodina vysílání začíná v každou celou hodinu. Zpravodajské příspěvky na TV Kotva KA na našem webu a Facebooku Aleš Karlec uvidíte kdykoliv. Ve druhé hodině uvádíme vánoční výstavu Betlému v Kuřimském kostele, po novoroční posezení seniorů v klubu s harmonikou Mirka Hrazděry, kolážemi zasněžené Kuřimy, výlovu rybníka Batelov a letní Banskou Bystrici z titulky. Ve třetí hodině uvádíme 12. část cestopisu do Španělska a Portugalska, potom posedíme s Hanou Maškovou u Varhan při vánočním posezení seniorů v klubu. Ve čtvrté hodině uvádíme adventní jarmaření v Sokolovně v Moravských Knínicích, poté následuje první část vánočního koncertu kuřimského souboru K-dur v kulturním domě v Kuřimi. Vážení televizní diváci, právě jsem zachytil pana Císaře, organizátora těchto výstav. To už je letos kolikátý ročník? Letos máme 5. ročník. No a já si myslím, že tady už je to tradice. Lidé tady chodí celkem hodně lidí, že? Ano. Kolik těch betlémů letos máte? No, letos máme kolem 90 betlémů. Máme to rozdělené na 2 oratoře. V první oratoři máme betlémy, které nám dodali žáci ze základních a mateřských škol z Kuřimí a blízkého okolí. A jsou mezi nimi i betlémy soutěžní, a to jsou betlémy od prvních tříd základních škol. Je to 7 soutěžních betlémů a lidé můžou hlasovat o nejbetlém. Já si myslím, že ty dětský betlémy, co vyrábí děti v těch školkách a školách, že jsou takový krásný roztomilý. Že ty děti do toho dávají svý srdíčko. Jsou, ale my jsme právě, jak říkáte, že děti do toho dávají to srdíčko, tak to je právě ta naše podmínka, nebo byli jsme vždycky rádi, když opravdu to dělají pouze děti. I když zase chápeme, že děti z mateřských škol nemůžou udělat nějaký excelentní betlém, ale že to udělají svým způsobem, ale jsme za to moc rádi, když svým způsobem sami děti nějakým způsobem vytvoří betlém. Takže 90 betlémů, což je hodně. No. Tady dodávala betlémy, vám půjčovala paní z Lelekovic, takový ty velký. Ano, my každý rok se snažíme dělat drobnou či větší obměnu. S paní Minksová z Lelekovic letos nevystavuje, stejně tak letos nevystavuje paní Jarmila Svobodová ze Sivic, která má jinou výstavu letos, ale oslovili jsme letos pana Duška z Prahy, který i loni nám půjčil nějaké betlémy a i letos nám půjčil 30 betlémů, které můžete vidět zase ve druhé oratoři ve věži. A pak jsme nově oslovili pana... A teď mi uteklo to jméno. Prosím? Teď mi uteklo to jméno. Si vzpomenete, až budete doma, no. Jo, to tak my vám taky občas, no. Pana z Malé Lhoty. A ten u nás, je to nejstarší pán, který u nás vystavuje, má 84 let a má ten největší betlém, který taky uvidíte tam v té druhé oratoři ve věži. Jo. Ten betlém je pohyblivý, je tam 7 pohyblivých scén a navíc je osvětlený. Takže se máme na co těšit. Máte se na co těšit. No a pane Císaři, já to takhle sleduju po okolí, jo? No. A řekl bych, že Kuřim je unikát. Protože nevím, kdyby se někde tady v okolí dělali nějaký výstavy betlému, co vím, tak nejbližší dělávali nebo dělají doposud v předklášteři u Tišnova. A jinak nevím, že by v Brně byla nějaká taková výstava, nevím o ničem.
Tak se pochlubte. Ty výstavy bývají různě a je pravda, že v Kuřimě a blízkém okolí je výstava pouze tady u nás v Kuřimě, v kostele, ale jsou i jiné výstavy. Letos byla výstava již po několikáté v tom předklášteří, jak jste zmínil sám. Ano. Pak je výstava o trošičku dál v Rosicích na zámku, obrovská výstava, která na konci roku skončila. A pak je ještě výstava v Tišnově, takzvané Tišnovské putování, a to má na starost pan Zdeněk Jílek. Ale jinak není nic. A pak asi Brno, ale to nemám úplně zmapované. Já teda jsem o ničem neslyšel, že by bylo v Brně, ani v tisku, nic. Nemám Brno úplně zmapovaný, ale určitě tam něco někde bude, Ale nevíme o tom. nevíme přesně co. Tady je ten stálý betlém hned u vchodu. Ano. A ten je starý, mám dojem nějak přes 100 let. Ještě ne úplně, ale už se tomu budeme pomalu blížit. Je z roku 1932 a je to tady náš tradiční kostelní betlém, keramický. Má to mnoho keramických figur, zhruba 20 cm vysokých. A já, když jsem byl třeba malé dítě a chodili jsme senka s rodičama na mše do Kuřima, tak již tento betlém se tady vystavoval a již říkám, je to z roku 1932. Když jsme u toho, kdo to dělal, ten betlém, nebo kdo... To vám nepovím možná, to se neví. Jestli pan farář má nějaké informace, ale já informace nemám. Jo. Možná někde v kronice to napsané je, ale jo. Nemám ty informace. Jo. No jinak je to krásný zvyk, ty betlémy já mám sám pod stromečkem betlém. My taky doma. Asi má 120 figurek, to stříhal skoro 4 roku. Pak mám v kuchyni na stole a je to takový krásný zvyk, že když to člověk koupí, ten betlém, jsou většinou papírové, že? A když to člověk stříhá, tak už se pomalu na ty Vánoce těší. No, a teď, když jsme u toho, tady ten betlém je keramický. Ano. Pak vím, že teda nejčastěji jsou z papíru, že? Pak dřevěné skleněné. Feklíšky, skleněný. Prostě materiálům se meze nekladou, ale nejkrásnější betlémy za mě jsou ty z přírodních materiálů. Když tam je použitej mech, nějaký listí, kus nějakého třeba lipového dřeva, pak nějaký starý kmen nebo nějaký starý pařez a papír a to tak jako smíchaný dohromady. Jsem tady viděl i mini betlémy v ořechu. Ano, v ořechové strukce, ano. Mrňavý, ano, jo. Ano. Taky jsou z perníku. A slyšel jsem, že tyto betlémy perníkové mají smutný osud. Ano, protože ono, a zvláště tady, když to je v kostele, tak je tady zima a vlhko a oni se časem trošičku rozpadnou. No, já jsem to slyšel trošku jinak, že se vyrobí a pak se po 3 králech většinou sní. To taky samozřejmě. Jo, to se do toho pustí z chutí dětí. Takže jinak přeju lidem, aby se ta výstava líbila, aby se ji užili a kromě samotné výstavy betlému tady máme ještě další aktivity a to je, že si lidé můžou zakoupit nějakou literaturu s vánoční tematikou, můžou si tady pod kurem zapálit svíčku na nějaký svůj úmysl, můžou tady napsat a zanechat nějakou svoji prosbu. Za ty prosby pak bude začátkem ledna sloužená mše, bude pak vyhodnocená soutěž o ten nejlepší betlém, informace pak lidi najdou na webových stránkách Kuřimské farnosti. Takže všechny zvu, ať si to tady pěkně užijou. No a tato výstava končí, mám den v neděli 5. ledna. Ano, končí poslední 5. ledna. No. A pak, co vím, tady má být nějaký 9. ledna, mám den ve čtvrtek, nějaký koncert Zušky. Tříkrálový koncert Zušku, ano. No. A v kolik hodin to je? Teď z hlavy nevím, snad v 6 hodin večer. Jo, takže tím pádem zveme i na tento diváky na tento koncert a další nějaké akce, co se chystají? Teď úplně asi nic. No, Tříkrálová sbírka. Ano, Tříkrálová sbírka samozřejmě. Ta bude kdy? Ta bude v sobotu 11. ledna. Až 11. Bude se vycházet základní školy Tyršova, budou tam žáci z Tyršovky, nějací žáci z Jungmanky,
takže to bude spojený i s našimi základníma školama. Bude tam nějaký program kratší nebo Ne, jenom děti přijdou, vemou si kasičky, obejdou svůj okruh a pak jako odměnu dostanou nějakou buchtu nebo koláček a teplý nápoj. Tak se mějte hezky, pane císař, a děkuju. Já jdu znova pustit koledy. Dojela nám smyčka kole, tak to jdu znova pustit. Tak se mějte, naschle. Takže dobré odpoledne, vážení a drazí. Všichni vás vítáme si navzájem v novém roce. Ať jsme hlavně zdraví, no a já doufám, že strávíme zase takový příjemný odpoledne s nějakou tou písničkou a s tím vyprávěním mezi sebou. Hlavně si budeme vyprávět. Jo.
zaplatit, nechat si ho nalít a nedošel si pro něj. Yeah.
Yeah.
se mě nezadařilo. Wishbones and big boats cruising the sea. Wishbones and big boats cruising the sea. Eagles and bombs away. Always wanted. Wishbones and big boats cruising the sea. Vítejte v podnikové prodejně kuřimské rodinné firmy Ellis Design. Najdete nás na Tyršově ulici v Kuřimi vedle Sokolovny. Otevřeno máme od úterý do soboty. Ellis Design. To jsou smysluplné rozvíjející hračky, Montessori pomůcky a designový nábytek a vybavení do dětských pokojíčků. Naše hračky voní dřevem, jsou šetrné k přírodě a bezpečné pro děti. Při jejich vývoji dbáme na každý detail a testujeme je na našich vlastních dětech. Navštivte nás i se svými dětmi, aby si vše mohli vyzkoušet na vlastní ručičky, anebo si pohrát s vystavenými hračkami, zatímco vy budete v klidu vybírat.
Naše milá obsluha vám se vším ráda poradí anebo dá tipy na hračky podle věku. Zboží, které zrovna nemáme na prodejně, vám objednáme z e-shopu a dopravíme k vám domů. V podnikové prodejně nakoupíte vždy za nižší ceny než na našem e-shopu. A to se vyplatí. Alice Design, svět dětské radosti a fantazie. Nás poslouchat a nebo se to tady nebude měřit.